Základová deska musí být rovná, maximální výškový rozdíl 20 mm, zbavená případných nerovností a s vytaženými rozvody technických instalací. Před započetím zdění je nutné zhotovit hydroizolaci a izolaci proti radonu stavby. Obvykle se natavují asfaltové pásy s přesahem 150 mm od hrany budoucí zdí nebo v celé ploše. Může se také použít PVC folie aplikovaná v celé ploše základové desky. V případě celoplošné aplikace izolace se doporučuje izolaci chránit betonovým potěrem nebo minimálně vrstvou geotextilie vyšší gramáže, vyšší nebo rovno 300 gramů na metr čtvereční.